Ne. Máš to? Ne. Ne? Je někde pod tím, vole. Tak ten zdrhne. Vyndej to z toho, ten podběrák rychle. Nahoru. Už si to tam asi takhle dostanete, vy to o to. Natáhni to sem. Trochu. Do píči, ten je velký hodně. Nemůže. A povol, Aldo, to zkus povol. Nebo natáhněte sem, chcete mu ještě zamotat. Už se vyhákne teď, Zkus vole. to povolit. Sem ho naplať. Zkus ho tam dát, ocasem. Do toho podběráku. A zkus teď povolit, Aldo, ten hlasec. Povol ho. Zamotej ho tam. Držím ho. Ne, Ne, vole Jirko, tam mám prut. na podložku.